Tady se většinou stojí kámo, tak to mám piči taky. Tam je problém, jo. Plzeň. Dneska napustím všechny piči s kámo v Plzni jako to auto, kámo, teď momentálně za 2 litry ty vole. Nebudu se dá vyjadřovat. Víš, že není projekt bez baseline. Jedem HD, hoří THC. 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 Cestujíc. Jedem HD, hoří THC. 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 Cestujíc. Jedem HD, hoří THC. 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 Jedem HD, hoří cestující. Pro upozornění pro cestující, si pací štupací fetující, texty poslouchací repující, upozornění, upozornění, upozornění pro cestující, THC pozitiv testující, balící palici vzdechující, upozornění pro upozornění, pro upozornění pro cestující, THC pozitiv testující. Má zoom ty píče, jde úplně do toho beatu. Tak z jakého filmu do píč. Takže jo, kurva. Trošku právě není volat. Ty splýváš s těma dveřma, nebo ne? Kde vidíš stanici? Policijní přímo tábla. Píče úplně jak zázemí starý. Já táším Pikachu, halo, za. Máme reakce na to. To je dobrý, že zrovna v Plzni, kámo, je Pikachu. Šefí. Hej, půjdeme na anime sraz ještě předtím. A je žlutý. Zákaz vjezdu. Přikázaný směr vlevo. A tady můžeš doleva? Kámo, ty to můžeš jet i doleva. Tady hele, doleva, no. Hele, kámo, tady jeď tam, doleva, tady jeď doleva, doleva a potom rovně a pak tady můžeš to odbočit, kámo. Já ti řeknu, jak mám to tady. Chápeš, změnili si rychle silnici, aby Anton neměl pravdu, kámo. More. My jsme hledali rychle pěstí, kámo, aby si řekli, že Anton nemá pravdu. No, tady jakože ukazuje cestu, ale to jedno. Já se taky dostávám takhle. Hele, od teď druhá. Tak první kurva doleva, vole, tak ne, dovrat asi ne. Hej, ty seš dement, kámo, co to tam dal špatně, vole. Řvi na mě. Čum, kam mě to vede, kámo, podívej se, jak mě to vede. Kámo, podívej se, jak mě to vede, vole. Ale tam no, asi nemůžeš tam dojet na, úplně tam, ne? Můžeš. Hej. Vypadá to, že jo? Já, když to říká Anton, tak tam prostě může. To je ono, tohle je ono. Gay park. No. A kde je ten koš, kurva, do prdele? Ujebanej. Budu nasratý. A nebyl tam ten lepší? One eternity later. Máš to SPZ, kurvu. Ale tohle je takový hodný spadek. Dámy a pánové, vážení, tady kapitán, mám pro vás hlášení. Všichni se připravit k evakuaci. Otápíme se 10 minut, asi než celá skurve na palubu jde pod. Doporučuju opustit loď. Akorát čas ještě upalit joint. Akorát čas ještě dáme si pojď. A jestli se potopí, odchází poslední kulturní kapitán. Zůstávám korektně, zůstáváme v formě. To je 100% tvýho oblíbenýho oblíbený MC. Kapitán tancům přepluje, tajfům přepluje. Oceán přímo v pokladu, ukotví se u cizí země. Bez dokladu kolonizace a řejmě oka. Já dám, pak bude Danzon dvakrát, pak dám já platební kartu, pak dáme throw up, to máš feed a pak dáš dva svoje. Jo, takže dám, nechápu. Ale minule jsem udělal flipa. Má na stage. To dopadá, mano. A rozebíjám se do těch lidí, no. Má stage dive, kámo. Dáme Need for Speed Plzeň? Ne. To je Porsche boy? Ten je dobrý, ale ten je dobrý. Tyhle dva to propudou na arcu. Pojďko. Anton. Anton. Anton.
Anton. No dobrý, tak. Ale co bylo chové tracky, vole, vy do píči, kurva. To je ono, co, kámo. No, ale takhle, když to tam dám. Hej, dej tam stolka. Ty vole. Jestli to zafunguje takhle, když to udělám. On to nepůjde, nebo ti nezapadl. Jen to půjde. Jen to půjde. Ten kabel mi něco naznačuje, když se náhle. Jo, dáme to, jo? To tě odtáhnou, začalo to ve škole poznámkou, teď už zápory nás nerou. Jedna plus jedna je svek, kouknu a poznám fake, jo, kill pustil jsem vě, jo, musíš bejtí track, o, rozjetý jak skate, skate, konflipálám každej, každej, rozprvání raps, jo, mistej pěj fakt slide, zlej, svejo, a ne, že jdu nic zvoubit, ne, když zapálím svek, tak přijede hasič, hasič, ne, že jdu kaše, miluju hašiš, o, a jen je blbě z toho, co tu vaří, fuj, chytrej musíš být, jo, blbej je už dost, hodně. No. Když zapnu track, co si vůbec nepamatuju. Je za, mám mega těžký slova. Za co tě platí? Když zapnu track, trvá. Chlapec se chce prezentovat jako G-Bo. Každý průjem si je, kdyby ti došly slova. Na zadním se dáte zkrátce dů, volaj mi peníze, volaj mi money, pořád jsem over, ale mám ten bůh. Stejno jsou jistý, jenom to, co chceme, more, žádný, že se známe a... Je, holy, nechceme, už jim jim mám peníze. Blank, blank, tak, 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 tak
komu jsem do ní šel. Trigger jsou na mě, heavy rain. Tak vy jste šílený piču. Kdo mě dneska jointa? Kdo mě dneska jointa? Víš, že ty to se okupovali, ve mně jsou nasraný. Vole, nechci vaše rady, víš, že nejšu svoje hrvy. Vole, víš, že jsem se tu nenarodil a stejně jsem z Prahy. Víš, románek vzal, ty si to hlavita, ty si to spadí. Lidi z mojej strany, vy si boje stahy. Víš, jsem busy, nejsem náš fan. Ben, hodina za hodinou, ten za dnem. M.H. než to zem, ten tam jde. Kámo, zatímco jsi spal, zatímco jsi spinkal, zatímco jsi, kámo, zatímco jsi spal, já jsem udělal tři move, dvakrát to byl pražskej ohruh, zapunkoval další klub, dneska plusu pět, zítra budu šest, pozici sedm, osm, ještě zbýde čas na sex, kámo, než jsi vstal, já už obědval, zatímco jsi po kafe sral, já jsem šlapal na pedál, zatímco jsi zíval, já jsi střídal dráhy, já povídám na beatu, ty si povídám, za zády a zatím, co jdeš pojďme do školy. Já se půjdu pro soli, já jsem to bylo soli. Nedávám se kontrolu, ne, ne, ne. Do Vltavy, skočíme do Vltavy. Do Vltavy, do Vltavy. Vy víš, že mě to neunaví. Život u Vltavy, víš, že se to nezastaví. Vlta, Vlta, Vltava, se svejma zmrďama. Vlta, Vlta, Vltava, bez poprvý prča. Chci se s váma, chci se s váma, chci se s váma rozloučit nějak zdvořila, neutíst jak čurák, takže říkám ještě jednou díky, že jste přišli, určitě se vrátíme do Plzně, protože jste zasraný malkoši skurvený, vyjebaný. Vidíme se tam a do té doby mějte se a děkuji, že jste přišli. Děkuji, že jste přišli.